No a tady mávnutím kouzelného proutku máme to překvapení. V mém pořadu Dvojí metr mě navštívil přímo pan prezident Miloš Zeman. Pro všechny hejtry, zejména, že divákům to říkat nemusím, pan prezident se říká tomu člověku i přesto, že v té funkci už není a bude se mu takhle říkat na dosmrti. Takže je pan prezident Miloš Zeman, pan prezident Václav Klaus a podobně. Ne všichni tohleto vychování mají ve společnosti, zejména ti, kteří říkají, že jsou ti lepší. Tolik na úvod. Musel jsem to říct, pane prezidente. Děkuji, že jste přišel. Dobrý den vašim divákům, pokud nějaké máte. Já doufám, že ano. Dneska točím stý díl, jsem rád, že jste dorazil v pořadu Dvojí metr. A já jsem hned na začátku říkal, že můj první Dvojí metr, kdy jsem to objevil, byl, když Martin Dejdar v prezidentské kampani, kde vy jste byl, řekl jako jeden z mála umělců, že by dal hlas vám a ne Karlu Schwarzenbergovi. A tenkrát se na něj prostě všichni sesunuli a hrozně mu to vyčítali a že nebudou s ním točit a podobně. A já tenkrát v roce 2013 jsem si řekl, to přece není možný. Přece to je nespravedlivý, tak jako buď teda dám možnost, ať se ten umělec vyjádří, koho podpoří, anebo ne. A tenkrát to, já jsem to nenazval Dvojí metr a přišlo mi to nefér. Tak to byl můj první Dvojí metr. Co byste jako Dvojí metr na první dobrou popsal vy? No, mě to napadlo před čtvrt hodinou, takže nevím, jestli ten první nápad bude ten nejlepší, ale zkusím to. Četl jste Čepkův apokryf, který se jmenuje Referát parlamentního zpravodaje ve ohře Hamlet? Ne, ne. Zaplať pán Bůh, protože kdybyste to četl, tak bych neměl munici ve svém kulometu. No, takže ten referát zní takto. Navštívil jsem hru jménem Hamlet. Nesmírně mě upoutala výrazná až oslňující osobnost Polonia, který pronáší celou řadu nezapomenutelných výroků, jako například, ano, můj princi, zajisté můj princi. No, ten mrak opravdu vypadá jako Kolčava. Ne, máte pravdu, můj princip, ten mrak vypadá jako velbloud. No a tak to pokračuje dál a dál, až do doby, kdy je Polonius se za zástěnou zákeřně probodnut. Diváci houfně opouštějí hlediště, nic nedbaje na to, že na jevišti se potácí jakýsi dánský princ, blábolící, co si o tom zda být či nebýt. Tečka. Takže to je Dvojí metr. Mimochodem česká média velmi pečlivě studovala Karla Čapka. A dobře, a když teda přejdeme, řekněme, z těch intelektuálních výšin do běžný, někdy nudný politiky. Máte nějaký příklad Dvojího metru z politiky, z mediální oblasti, společenské oblasti? Ale ten příklad je samozřejmě na snadě. Já mám tu výhodu, že jsem byl jak opoziční, tak vládní politik, takže se na to mohu dívat z obou úhlů. A to schéma Dvojího metru je naprosto jasné. Pokud je někdo, váš oblíbenec, je úplně jedno, co říká a co dělá. Místo toho, abych byl abstraktní, pokusím se referát nikoli parlamentního, ale nacherovského podcastu napodobit. Takže Dvojí metr.
Na rozdíl od zlozajných malí v našem deníku, který je naprosto nezávislý, můžeme s radostí konstatovat, že se konečně našel politik, který si uvědomí cenovou nespravedlnost mezi německými a českými potravinami. Vztah tohoto politika nejenom k lidem, ale i kravám dokazuje jeho vrozený humanismus, vztažený dokonce i na zvířata. Chcete další ukázku dvojího pohledu? No, určitě. Určitě třeba velmi populární pohled dvojí metr na třeba činnost novinářů. Co jednomu politikovi odpustěj, druhýmu vyčtou. No, to je sice pravda, ale já neznám novináře, kterému bych musel něco odpouštět. Když jsem měl první inaugurační projev, tvrdil jsem, že novináři jsou nejpitomnějším tvorem na zeměkouli. Byla to samozřejmě nadsázka. Pár slušných novinářů oba dva známe, ale to je tak zanedbatelná menšina, že ji můžeme pro tento účel ignorovat. No, ale samozřejmě teď jsem vám právě nabídl submisivního novináře, jak referuje o člověku, který má dosud vládní moc. A proti tomu, teď mě teda napadlo, četl jsem Miroslava Koreckého, Okénko z malé strany, jo, který na toto téma psal jako opoziční novinář. A víte, Patriku, být v opozici je krásné. Za prvé máte obrovský materiál. A za druhé jste atraktivní. Zatímco, když referujete o neexistujících vládních úspěších, tak jste nudný. Ale možná, že se najde nějaká subvence, nějaká dotace, nějaká podpora nezávislých, to jest pro vládních médií. No a to kompenzuje tu nudu, kterou sám za sebe plodíte. Mám dotaz, já jsem se na to vždycky chtěl zeptat. Když porovnám, jo, a pak se zeptám i na další věci, se doptám, když porovnám vystupování politiků v poslanecké sněmovně, spousta z nich není schopno ani přečíst ten text. Málo kdo je schopen mluvit z patra a dokonce při veškeré úctě i současný prezident prostě ty věci čte. A já jsem se vždycky chtěl vás zeptat, když vy jste mluvil z patra, všechny projevy k rozpočtu, my jsme teďka měli rozpočet, třetí čtení, přišel jste tam, mluvil jste z patra. Jakým způsobem vlastně analyticky to máte v hlavě uspořádané, že si to pamatujete, že uděláte 25-minutový projev? Já třeba mám aspoň na papírku jako klíčový slova, abych jakoby věděl. Mně stačí, vypadne slovo a vypadne mi celá pasáž úplně. Jakým způsobem to vlastně máte takhle nastavený, že jdete a vystřelíte tam z patra nádherný projev? Pamatuju si, když byl pohřeb Josefa Luxe a tam jste měli projevy, vy, Václav Klaus, ještě někdo, a všichni ho četli a vy jste i u takovýhle citlivý věci. Jo, to není politika, to není rozpočet, to je osobní věc. A vy jste tam jel z patra, já jsem to vždycky obdivoval, vždycky jsem si řekl, že se zeptám, jak to máte jakoby uspořádaný v hlavě, podle čeho, že to prostě jedete? No, zprve je to samozřejmě víc než 30 let trvající trénink. A za druhé, já se snažím, aby ten projev měl části, které na sebe budou navazovat, abyste neskákal z jednoho tématu na druhýho. Vždycky to další téma musí nějak organicky vyplývat z toho předchozího. Mm-hmm. Čili ten projev je něco jako řetěz z články, které jsou spojeny. A to jako pro paměť pomáhá. Ale jinak, já se musím přiznat, že ty spatra pronášené projevy nejsou ani tak projev exhibicionismu, i když u mě trochu taky, ale hlavně projev obavy z toho, že bych, kdybych si to četl, nebo
což je v podstatě tutéž, měl čtecí zařízení. Takže bych byl obviněn, že mám poradce, kteří mi ten projev napsali. Když mluvíte z patra, tak se tomuto obvinění v zásadě vyhnete. No, drsná varianta je, že když čtu projevy, tak považuji za možné prokázat, že umím číst, což je možná také docela pozitivní charakteristika. Já děkuju, takže řetěz, jako řetězení těch aby jedno vyplývalo z druhého. No. A když tam vypadne ten oslý můstek? To není oslý můstek, to je organická návaznost. To je organická návaznost. No. Tak to já ještě musím teda zapracovat. To děkuju za inspiraci a na to navazuje dvě ještě otázky. Je dneska nějaký politik, u kterého byste řekli, že je fakt jako politikem, že je schopen jít a říct nějakou myšlenku, nečistý z toho čtecího zařízení nebo z papíru. Je někdo prostě toho, kdo má jakoby parametry politika, co je schopen i emocionálně prostě vyjevit nějaký názor? Pokud ne, jsou nějaký politici v 90. letech, který byli tehdy a dneska ne? A z toho jakoby další otázka, jak byste definoval rozdíl mezi politiky a politikou 90. let a současností? Tak já začnu tou poslední otázkou, to znamená, 90. leta byla naplněna nejenom ideály, ale také iluzemi. Ta iluze spočívala v tom, že teď budeme poučovat, řekněme, západní Evropu nebo Američany, jak vypadá správná politická demokracie, případně jak vypadá tržní ekonomika. No a trvalo zhruba 10 let, než se tato iluze rozptýlila. V tom je rozdíl, dneska už taková iluze není. A dokonce není ani žádná iluze o kompetence vlády, bohužel, protože vláda je tak nekompetentní, že o ní nelze mít jakékoliv iluze. To je tedy odpověď na tu první otázku. No a promiňte starému sklerotikovi, když se zeptá, jak byla ta předchozí otázka. Ta předchozí otázka byla, jestli byste vyjmenoval politiky, kteří naplnili to slovo politik, politik, komunikátor, co je schopen ty věci komunikovat, umí mluvit, v návaznosti na to, že je schopen svoje myšlenky definovat z patra v 90. letech a v současnosti. No, já nechci lichotit hnutí ANO, za něhož jste poslanec, ale myslím si, že tohle to do jisté míry umí Andrej Babiš i Karel Havlíček. Andrejovi vždycky říkám, ale on si nenechá říct, mluv pomalu, jako když kape vodovod a on to za sebe chrlí a tím to znehodnocuje, ale jinak to celkem umí. Z SPD tam je docela dobrý ten Fiala, nikoli tady Petr Fiala, ale Radim Fiala. No, od lidovců to by bylo těžké přemýšlení, tak uměl to Josef Lux, to bezesporu, jo, ale současní lidovci ne. Top, no tak po smrti Karla Schwarzenberga už vůbec nikdo. Co tam máme ještě za stranu? Stan, Piráti, ODS. Stan, Piráti už vůbec ne, ODS, ano. Saša Vondra, Zahradil a to je asi tak všechno. Mm-hmm. Takový Miroslav Klausek jakoby mluvil. Nemusím s ním souhlasit, ale jakoby ten schopen. Já nepopírám, že Kalousek je inteligentní, někdy o to nebezpečnější, ale také o to zajímavější. Vždycky si vybíráte soupeře, kteří nejsou úplně druhá nebo třetí liga. Mm-hmm. Poslední dva dotazy, abych nezdržoval. Kdybyste srovnal, já to furt si srovnávám s těma 90. letama, protože tam já jsem začínal jako tiskový mluvčí v ODS, sbíral jsem zkušenosti, takže já mám tu možnost jakoby srovnání z toho zázemí, ale vy jako aktivní politik do posud z tehdejší doby, kdybyste srovnal, je politika a politici, a je to taková hloupá otázka, jo, povrchní, omlouvám se,
V 90. letech byla taková jakoby přirozenější, nebo teď kvalitnější, v 90. letech nebo teď novinářská práce, v 90. letech byla taková objektivnější, když už jsme u těch dvojích metrů, nebo teď? Takový to porovnání. Já se pokusím na tohle odpovědět s velkou mírou nejistoty, protože teď budu mluvit o tom, co jsem sám bezprostředně nezažil, pouze zprostředkovaně. Podívejte se, za těch, řekněme, 30 let od listopadu 89 se nejenom politici, ale i podnikatelé naučili, že přístup k velkým penězům, který je mimochodem snadnější u podnikatelů než u politiků, ale v obou případech je možný, že tento přístup jim otevírá dosud netušené obzory, přístup ke krásným ženám. Já neříkám, že to musí být zrovna prostitutky, ale mohou to být takzvané placené společnosti, tuším, že společnice, promiňte, tuším, že se tomu říká eskort, ale v životě jsem to sám nezažil. To je zprostředkovaná zkušenost. No a samozřejmě jachty, tryskáči a tak dál. Dokonce i obdiv méně znalého publika, což je taky důležité, a tak dál a tak dál. Myslím si, že tohle pokušení, kterému odolají jenom trochu asketičtější typy, je to, co v těch devadesátkách ještě nebylo, protože ty lidi se teprve učili tomu přístupu k penězům. A kdyby si někdo koupil jachtu, tak ho média rozcupují. No, dnes si někteří novináři kupují jachty. V tom je ten rozdíl. No, novináři? Mimo jiné i novináři, aha, ale nebudu jmenovat. Aha, tak to je zajímavé. Poslední dotaz. Vím, že se vás na to všichni ptají. Nevím, jestli nechce se vám třeba na to odpovídat, ale já se nemůžu nezeptat. Mě to zajímá čistě i politicky, profesně, jo? Protože já to sleduju podrobně. Jak hodnotíte z hlediska politika první půl rok nového prezidenta? Jako politik, jako hlava státu, jako to, co vy máte tady 30 let za sebou. Jak hodnotíte ten půl rok té činnosti? No, bohužel musím vám odpovědět, jako v mnoha jiných rozhovorech, svoji univerzální větou, že u Petrovi Pavlovi dobře mluvit nemůžu a špatně o něm mluvit nechci. Ale aby to neznělo tak suše, tak bez ohledu na konkrétní osobu a konkrétního člověka vám řeknu svůj názor, že politika to není žádné seslání z hůry. Politika je řemeslo, jako každé jiné. Musí se učit, když jste s cirkulárkou, tak máte o několik prstů méně, než se to naučíte a podobně. No, používám někdy přirovnání, že má-li někdo operovat, musí vystudovat medicínu. A smutně dodávám, že někdy naše společenské tělo operují lidé, kteří nejsou ani felčeři, natož vystudovaní medici. No a jestliže tedy řeknu, že nejvyšší politickou funkci by měl dělat člověk, který se předtím, ne v průběhu té funkce, ale předtím to řemeslo naučil, tak to nevztahuji k jakékoliv konkrétní osobě, ale říkám to jako obecné pravidlo. Mm-hmm. Dobře, což ve mně vyprovokovalo ještě poslední dotaz, teda ještě jeden navíc. Zkusím to jakoby jinak a dám tam do toho ten dvojí metr, to je ten můj pořad. Necítíte někdy vy,
ten dvojí metr přístupu třeba novinářů, politiků, společenských elit k vám, když jste byl prezident, a teďka k současnému prezidentovi, že to, co by, když to zjednoduším, a o tom je ten můj pořad, to, co by vám neodpustili, přeřek, něco, zakopnutí, tady se bagatelizuje. Cítíte to tak? Máte nějakou takovou zkušenost ve vztahu? Ale tak podívejte se, přirozená servilita velké většiny novinářů, a to jim nevyčítám, já to konstatuji, vůči jakémukoli prezidentovi je normální v mém případě, v době, když jsem byl prezident, ale vlastně ještě před tím třeba jako premiér, tak ta přirozená servilita byla do jisté míry anihilována tím, že jsem novináře, jak jsem říkal, označil za pitomce, srovnával jsem je s Blbounem Nejapným, přičemž jsem se spletl, když jsem tvrdil, že Blboun žil na Madagaskaru a on to byl Mauricius, to je tak mimochodem. No takže novináři mě nemohli velebit ani kdyby chtěli, protože jsem byl tak trochu jak jejich úhlavní nepřítel, ale Patriku, víte čím? Ne tím, že bych je nenáviděl. Nenávist je příliš intenzivní cit, než aby se dal investovat tímto způsobem. Ale ze mě čišelo určité pohrdání. No a když vám někdo pohrdá, ať už právem nebo neprávem, to je druhá věc, tak se strašně naserete a tím pádem naopak začnete nepohrdat a ignorovat, ale naopak nenávidět a psát. Teď jakýsi pitomeček na sjezdu TOP 09 označil 10 let mého prezidentování za 10 let Zemanovy hruzovlády. No pokud trošku studujete dějiny, tak asi víte, co je to hruzovláda. No a máme pitomce nenávidět. Teď ty nenávisti, tu si mám nechat třeba pro teroristy, jo? Já nenávidím teroristy, já nenávidím islámský fundamentalismy a nijak se tím netajím. Ale nenávidět novináře, to je jako házet perly jistému užitečnému dobytku. Dobře, já děkuju. A poslední úplně věc, spíš zpráva, co byste řekl divákům dvojího metru, cokoliv. Může se to týkat dvojího metru, může se to týkat politiky, může se to týkat Vánoc, který se blíží. Máte něco, co byste chtěl říct? No, když se mě takhle ptají na nějaké poselství a čeká se, že pronesu nějaké moudro, které nikdo přede mnou v životě nepronesl, tak se je snažím připoutat k výrokům, které už přede mnou pronesli jiní. A jeden z takových výroků je: vyslechněte vždy druhou stranu. Audiatur et altera pars. A to poselství, které bych tedy řekl vašim divákům v poslední minutě, by znělo velice jednoduše. Pokud někdo neumožní, abyste slyšeli druhou stranu, je to váš nepřítel. Ve vašem vlastním zájmu je to váš nepřítel. Čili každý cenzor je váš nepřítel, každý inkvizitor jako páter Tomáš Halík je váš nepřítel, a tak bych mohl pokračovat dál a dál. Já vám děkuju, pane prezidente, že jste přišel. Bylo mi potěšením.